To co bylo? To se hned zavřelo. OK, tak tohle bych chtěl vidět, co by někdo dělal, kdyby se mu tohle stalo. On by tam byl s autem. Jede rychlík nebo nákladňák? Já se dokouknu, lidi. Jo, jede rychlík. Ježišmarjo, lidi, teď mám to přepad. Rychle běžme na naše místečko. Tak. A natáčet. Jsem se lekl úplně. Se blížil rychle. Mega. Ej. Konečně se zvedají hovory.